Ahoj, vítej zpátky v mém blogu. Omlouvám se, že jsem tady dlouho nebyla, měla jsem problémy s tabletem, takže jsem nemohla natáčet a teď jsem tady a budu natáčet, co se dá. Dneska bude blog o tom, jak zpívám, tak doufám, že se vám budu líbit a jestli se vám nebudu líbit, tak mi to napište dolů a pokusím se něco udělat, ale myslím, že se zpěvem se nic moc nedá. Bude to Haleluja bude to Haleluja karaoke, jakože. Bude to od Alexandra Burke a doufám, že se vám to bude líbit. Takže. I heard there was a sepulchre that David played and they pleased the Lord, but you don't really care for music, do ya? Well, it's like this, the fourth, the fifth, the minor fall, and immediately the back and keep composing hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Well, it's far strong, but you need to prove. To say the bathing kangaroo, her beauty and the moonlight overdrive. She gave you to her kitchen chair, she broke and tore, and she got your hair. It's broken, it's seducing, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Promiňte. Maggie, ano, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Hop. May the desert go the boat, but all that's ever laid from now, the sing song somebody who I dream. It's not like if you're rain, it's not summer. You see the lights cold your lips, she broken hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jestli se vám to líbilo, dejte like, jestli ne, tak mi napište proč a pokusím se to opravit. Dnešní epizoda blog končí, ale neváhejte, protože dneska budu točit ještě jeden, tak musím dohnat pracovní čas. A příští blog bude o mých pejskách, co dělají, nebo jak se u mě mají. A možná vám i ukážu nejrostomilejšího pejska, co máme v domě. Takže ahoj!
A nezapomeňte, komentujte. Amalko, Maggie. Pojďte sem. Maggie, pojď. Než Maggie tu. Pojď. Pojď na mě, pojď. Staříčko, jedna mladá. Co máš s tím tabletem? Ježiš, já ještě točím. No tak už jste viděli jednoho psa zatím. Ahoj.